Takže čau Sondro. Čau se mnou. A my vás vítáme u dalšího videa. Dneska to máme poměrně divné, nezvyklé, narychlo video, kdy jsme si tady šli zahrát. Phone. Tichou poštu. Ano. Takže mi to jdeme zkusit. Zajímá nás, jak to bude fungovat. Ano. Jak to bude zábava, jak moc umíme kreslit a... Neumíme. A spíš ne, no. Tak, let's go. Jedna. Teď. Vždycky nejtěžší vím se to téma, než kreslení. Jo, no. Pohoda. Ježiš. Ne! Tak to jsi mi nedala. Jsi to trošku blbě napsala. Mandarinka v pomeranči. Nepozor, v pomeranči. Říkala, že to blbě napsala. Jakože, nevím, no. To s***a, proč už to skončilo? Už zvonilo? Čítala na drogách. To nestihla, jsem se trochu nekouká na čas. A, jako jo. Trochu mi ulítla ta ruka. No, já v pomeranči, tak co jsi nakreslil. Jaj, slabota. Dáme si teď, hej, dej tam normální. Ježiš. Nezjímá, jak ho zobrazíš. Ježura na skútru. Tyva. Spokojen? Naprosto. Tématem? Naprosto. Okay. Má telefon v ruce. Ale jo. Zastávka se mi povedla, podle mě. Jo, zastávka lepší jak první kolo. Já si tak myslím. Jo? Možná bych ho tam i poznal. Jo, já ne. Já nevadal. Je, taky, je možná taky trochu menší, no. Sedí na lavičce, kově, klid. Tak ty nohy trochu... Zajímá, že zakasli ježůru. To nechceš mít. Co to je za ježka? Nechceš vidět. No jako je. Jo. No. Já nevím, co mám použít za barvu. Ježiši, ne. To poznáš. Okay. Řekli, že to je Eiffelovka. Jo, to je Eiffelovka. Ježiš, co to máš na té hlavě? Já nevím. Proč máš růžové vlasy? A tak víš jak, vesmír. Aha. Ok, takže jdeme teda poslední challenge? Ano, a musíme kreslit jenom pomocí čtverečku nebo koleček. Okej. Okay. Je to bude sranda.
A můžu použít tvar a pak ho nějak jako dogumovat? Asi jo. A můžu použít tu takovou tu čáru tam? Ne, jenom ty dva tvary. Ty. Já si myslím, že geniální. Já jsem to dělala úplně geniálně. Já si myslím, že jsem to vystihla geniálně. Čeková ozláka. Ké, to je dobrý. Jo. To nice. To mě zajímá, jak to tak myslím. Mo není moc jako frajer. Ježiš. Si nemohu udělat nožičky pomocí těch čtverečků. Mě nenapadlo. Bože. Takže vám doufám, jestli vám tady toto rychle videjko nalicho líbilo. My jsme chtěli točit něco jiného, ale bohužel museli jsme natočit něco aspoň. Ano, technika zklamala. Ano. A takže pokud vám líbilo a chtěli byste pokračovat třeba někdy i s vámi. Ano. Čukujeme se na Discord, že pojďte, dáme Gartic, tak ano. Budeme Gartic všichni a dáme to tady ve 20 lidech třeba. Přesně tak. Počkej, tady je maximum 50, tak. No. Počtu se bez nakladu. Přesně. Tak jestli vám to líbilo, můžete dát like, odběr, zazvonit na zvoneček. Můžete i na náš Discord, kde se právě dozvíte. Ano, přesně tak. Ano, taky můžete na náš Instagram, kde se nedozvíte vlastně vůbec nic, ale to vůbec nevadí. Ano. A jak jste mohli sledovat dneska vyšel vlogmas číslo 2, byla jsem nemocná, ale teďka už se znovu vidíme, takže natočíme ten slibovaný TikTok, už ho fakt natočíme, už fakt slibujeme. Protože okay. už to slibujeme další dobu a teď jsem byla týden nemocná nakonec, takže stane se. A od zítra vlastně točíme další vlogmas, tak. Doufám, že to bude v pohodě. Mm-hmm, ano. A můžete toto video ještě sdílet, anebo napsat něco pěkného do komentářů. Ano. A jsi venku hostitel tě vyhodil z místnosti. Mějte se fanfárově. A čus.